protože si někteří o něj psali prostě pod video, které z nějakého mě neznámého důvodu má přes 30 000 zhlédnutí. Děkuji pěkně. Ta věc má 34 kroků, mám ten dojem, teď si nejsem úplně jistá. Počítá se stylem raz, a dva, a tři, a čtyři a je na čtyři stěny. Tak jo, jdem na to. Začínáme od pravé nohy, 8x na patu, to znamená pata zpět, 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 jo? A raz, a dva, a tři, a čtyři, pět, a šest, a sedm, a osm, a to jsou paty. Pak se točím, první od pravé nohy, za levé ramene, raz, a dva, a tři, a čtyři, a pak na druhou stranu, raz, a dva, a tři, a čtyři. Pokračuju. On je to takový čarostnový krok, já ho úplně neumím popsat, možná ho dělám blbě, ale to náklad zpět. Tak, no prostě, náklad oblouček zpátky, oblouček náklad, oblouček zpátky, oblouček. Toto mám ještě potom. Náklad oblouček zpátky, oblouček náklad. Oblouček zpátky, oblouček. Může se stát, že to na hudbu občas tak odfláknu, tak se omlouvám předem. Tak, teď přijde ta nejtěžší část. To je to pravé. Pata křížím předem, pata stranu, pata křížím předem, pata zpět. To je šlo. Pata křížím předem, pata stranu, pata křížím předem, pata zpět. A celý tanec končí pivotem o 90 doleva, to znamená nakrok, otoč. Odsud tanec začíná od začátku, takže paty. Raz a dva a tři a čtyři, pět a šest a sedm a osm. Točíme se. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Nášlop, zášlop, nášlop. Zášla, pata křížím, pata stranou, pata křížím, pata zpět, pata křížím, pata stranou, pata křížím, pata zpět, nakroč, otoč. Zkusíme si odrát v tempu, pak si ho zkusíme dát na hudbu. Raz a dva a tři a čtyři, pět a šest a sedm a osm, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, našla, zášla, našla. Zášlo, pata křížím, pata směru, pata křížím, pata zpět, pata křížím, pata směru, pata křížím, pata zpět, na kruču. Tak jo, zkusíme to na hudbu.
nasıl?